na ten RF jaký byl? Já myslím, že dobré. Stihli jsme to v časovém rozpisu. Hráči vypadali líp, než jsem si myslel po tom měsíci a půl, co nedrželi balóny, takže já jsem spokojený. Je tady teplo, krásný počasí nám vyšlo, takže dobrý. Co byste chtěli ještě potrénovat do zápasu? No, tak určitě budeme nějaký obranný hry, protože někteří hráči jsou tady poprvé, tak aby si to zažili. Takže chceme trošku potrénovat v neděli ty obranné hry a určitě budeme zase pálit, házet, aby jsme se do toho trošku dostali zase dobrý. Se těšíte na zápasy? Já se těším, já doufám, že hráči taky, no tak doma by seděli v zimě, tady mají krásný teplo a budeme hrát zápasy se Španělskem, což je kvalitní soupeř, takže určitě se těšíme.